Já bych se chtěla zeptat, co byste doporučil lidem, kteří se chtějí stát vědcem? Asi obecné doporučení je zvídavost. A když tu zvídavost nebudete potlačovat a naopak ji budete rozvíjet a začnete s tím co nejdřív, na střední škole je úplně ideální čas, protože na střední škole máte ještě spoustu času, tak postupně určitě objevíte nějakou oblast, která vás začne bavit a už o téhle oblasti si dokážete sehnat po internetu spousty materiálů, věcí, příkladů, pokusů a tak dále. Moje práce je rozdělená zhruba na tři části. První je výuka. Učím teďka dva předměty, jeden v letním semestru a druhý v zimním semestru. Oba dva předměty se týkají programování. Ten druhý díl mý práce je věda. Přičemž pod pojmem věda si můžete představit poměrně široký záběr a je to bádání o něčem novém. Třetí část mé práce je po hříchu administrativní. Ty knížky, co tady vidíte, nevznikly během jednoho roku, ale je to vlastně výsledek asi 25 let skoro. Tak těch knížek vyšlo poměrně dost najednou, čili vyšla tahle a potom tahle, která mi asi udělala největší slávu a ta se vydává dodnes. Čili ta vyšla poprvé, myslím, v roce 1992 nebo 3 a dodnes se vydává už asi v šestém vydání, což je poměrně velký úspěch. A jak jste se rozhodl, že budete chtít jednou dělat tuhle práci? No, především jsem k tomu byl jaksi předurčen, protože oba mý rodiče jsou učitelé, na základní škole, takže jsem to měl nějak od malička v krvi. Už když jsem studoval vysokou školu, tak se mi prostě ten život na té vysoké škole velice líbil.